Takže čau lidi, já vás tady vítám zpátky u tohohle oběta. V minulém díle jste viděli. Takže pokračujeme dál touhle strastiplnou cestou. Jo. No doufám, že dojdeme na konec, protože na konci bude možná tak jenom konec. Ano, to je logické, že na konci bude konec. Já si podržím své nervíky na konec. Dokonce, nakonec. No a na konci by podle mě měl být konec. To je uvěřitelné, že na konci je konec. To mě zabíjí mě to. To je... No jsou šmejdi. Oni mě napálili málem. A tamhle je ta paní nějaká. Jdem dál. Tím to vypadá lehké, ano, říkám lehké a tak chcípnu, jak jinak. No tak to je dobré zatím, tyjo. Kde konec, jo, hodně daleko, jak koukám, takže možná tady vyjde ještě třetí díl z tohohle videa, takže byste určitě měli dávat like a odběr, než zase tady chcípnu, protože když dáte odběr, to mě to líp půjde, 100%, věřte tomu. Nějaké klikata je to. A tohle je zase lehké, to je tam ty, kdyby to měli aspoň uší. Takže tohle bylo docela lehké. Tohle taky. Škvírky. To byly taky docela lehké. Teď jsem málem zemeřil. Kvůli tomuto. Tohle už tu jednou bylo. To je docela lehké. Tyhle plošínky. Ne. Fujky. Teď jsem na to málem vlezl. Jak oni to dělají delší, počkej, funguje i tahle? Jo. To samé levo, samé růžové. Ne, teď je to modré, ale je to furt vlevo. A zase růžové. A chtěl to někdo točit? No, nevím. Takže pokračujeme dál s tím, že jsem zase spadl. To je asi tím, jak jste nedali like. Ale pokusíme se tohle dohrát dneska. Blup. Špetibum. Jsem tady. No, to dobrá, no. Mám se, že mě to nabíjalo, asi ne. Tohle už tady taky bylo. On to opakuje. Ten člověk, co to vytvořil. Tady jsou nějaké hranolky s kečupem. Dal bych si hranolčičky. Třeba. No samozřejmě tohle je taky docela lehké. Ano, to je dobré. Tak, parádička. Venku tam někdo ječí. Hej, nazví! Někdo tam ječil.
Ojojoj, už jde docela bolí v krku, takže si dojdu do své putíčko. Pozor, já dneska nemám své koufí, pozor, koufí. Dneska si nedám kofí, dneska si dám limonádku. Velice kvalitní. Vytáhnu snad. Nejdám si srandu, je to docela dobré, dá se to? Ale je tam miliony cukrů, ale sladké to není. To nevím, jak udělali. A pokračujeme v tomhle oběd. V těchto velice těžkých kulách, protože vůbec nevypadají těžce. Tak, teď jsem málem chcípl, protože jsem řekl, že nevypadají těžce. No, tohle vám asi zrychlím, protože je to nuda. Už jsem na další stage. Tohle už tady taky bylo? Co to bylo? No, tak to se něco stalo a tady máme něco nového. Aha, tam jsou škvíry, ale takhle nejsou vidět, takže budeme dělat, že tam nejsou. Tohle je nakloněné, ano, je to velmi těžké. Samozřejmě to nemyslím vážně, že je to těžké, protože je to úplně lehké. A co je na tom to těžké? Tady jsou nějaké červené koule. Červené kuličky tady jsou na modrém, takovém na modrém chodníčku. Jo. No a za chvilku už budeme v cíli, jo? A tamhle jsme začínali před chvilkou. No jo, tak to bylo parádní. Jo. Za chvilku tam dojdem. Jsme tu. A tady máme ještě něco nového. To tu taky ještě nebylo, ale vypadá to docela lehce. Ojojoj. Co je toto? Dobré, zatím já myslel, že to černé mě zabilo, no nic. Ano, tohle už tu taky bylo. Nemačkám normálně skákací čudlík. Jdu jenom dopředu. Samo to za mě skáká. Tady to vypadá taky lehce, ale co když ne, co když chcípnu? Co když se rozsypu? Ano. Dobrý. Tady máme nějaké kostičky barevné. Ty vypadají taky zajímavě. A tohle vypadá taky lehce, takže sem hodím timelapsík. Dobrý den, už jsem tu. Už jsem to zvládl. Co tady dělá ta bílá tyčka? Zkusím, jestli mě to zavraždí, radši ne. Jo, nezavraždí. Ojojoj. Tak, to je docela... Co? Aha. Já si říkal, že to vypadá nějak divně. Ano, tady na tom už jsem byl, tady jsem přece říkal o tom konci. Tady jsou nějaké sloupky. Jsem mohli dát krmítko pro ptáčky. Ano, tak jsem chtěl říct, že to je lehké a dobré, to lehké. A teď máme zase... A určitě byste měli dávat like, odběr a zase někdy čau.